žádáme cestující, aby nevstupovali do kolejí před zastavením vlaku. Vážení cestující, osobní vlak číslo 25238 společnosti České dráhy ze směru Rokytnice v Orlických horách, pravidelný příjezd 18 hodin 6 minut, přijede na kolej číslo 4 od staniční budovy. Vlak zde jízdu končí. K příchodu použijte výhradně úrovňové přechody. Danice, Doudleby nad Orlí. Osobní vlak číslo 25238 společnosti České dráhy ze směru Rokytnice v Orlických horách, pravidelný příjezd 18 hodin 6 minut, přijel na kolej číslo 4 od staniční budovy. Vlak zde jízdu končí. Prosím, vystupte. Na koleji číslo 4 od staniční budovy. Nastupujte do osobního vlaku číslo 25237 společnosti České dráhy ve směru Rokytnice v Orlických horách. Pravidelný odjezd 18 hodin 12 minut. Ve vlaku je zaveden samoobslužný způsob odbavování cestujících. Cestující bez jízdenky nastupují do vlaku pouze dveřmi u stanoviště strojvedoucího. Žádáme cestující, aby nevstupovali do kolejí před zastavením vlaku. Vážení cestující, spěšný vlak číslo 1958 společnosti České dráhy ze směru Letohrad přijede na kolej číslo 5 od staniční budovy. Vlak dále pokračuje ve směru Týniště nad Orlicí a Hradec Králové hlavní nádraží. Pravidelný odjezd 18 hodin 10 minut. K příchodu použijte výhradně úrovňové přechody. Danice, Doudleby nad Orlicí. Spěšný vlak číslo 1958 společnosti České dráhy ze směru Letohrad přijel na kolej číslo 5 od staniční budovy. Vlak dále pokračuje ve směru Hradec Králové hlavní nádraží, pravidelný odjezd 18 hodin 10 minut. Prosím, ukončete nástup, vlak je připraven k odjezdu. Přestupujte do osobního vlaku číslo 25237 společnosti České dráhy ve směru Rokytnice v Orlických horách na kolej číslo 4 od staniční budovy. Pravidelný odjezd 18 hodin 12 minut. Na kolej číslo 4 od staniční budovy. Ukončete nástup do osobního vlaku číslo 25237 společnosti České dráhy ve směru Rokytnice v Orlických horách, pravidelný odjezd 18 hodin 12 minut. Vlak je připraven k odjezdu.